Vallahi çoluk çocuk getirdiniz. Ya da bizim böyle çıkmamalı ya. Tamé. Tamé, jak se máš? Dobrá káva. Dobrá káva. A ty? Vík, já bych si dělal chvíli z gáč vůtra, ne? Jakou srandu? Když natočíme tady, jak to vypadá. Netočí, vole. A to může, co to mi nikdo nezakazuje? Ty jenom poplašňuješ, furt. Musela jedna, to dává. Ty vole, hodně dávaj, ne to?